Čau, zdraví vás Krstě ze YouTube a čemu Borfan a s ním je tady další díl My Summer Car. Měl by to být díl 6. Tenhle ten díl bych chtěl už to auto nakopnout a víceméně dodělat ho. Já jsem si tady zjistil, kam teda přijdou přesně některé ty části, co jsem na ně lehce zapomněl. Tak jedna přijde sem. To přijde na převodovku, vlastně bude to sloužit na přepínání těch převodů. Takže já si tady vezmu klíček a rovnou to dotáhnu, to by mělo být nějaký menší klíček, jo, tak. A ještě se tam dostat. Jsem si teda ještě mohl zjistit rovnou, tyvado, co to je za klíček. A to prči, což se tady do toho zase šťouchnu. Jej, ty vado, já jsem šikovnej. Já si tady vezmu radši tu sadu a trošku si to hodím sem, protože... Ale to jsou... Ježíš, teďko ještě bude někdo otravovat. No, co je? Jo, chceš to vyprázdnit, jasně. Teď na to nemám čas, stavím kurňa káru, ne? Jej, tady mobil se mi rozezní ještě. Jak jinak? A to bude nějaký menší. A už to máme. Takže to pořádně zatáhneme, ať se nám to někde po cestě nevykroutí. Bychom určitě nechtěli. Ještě tady. No tak, šup. Tak. Zatáhnout. Tohle to přitáhnout. Ještě tady dole je šroubek. Se budeme moct kouknout takto. Tam jsou dokonce dva. Ale jo, už. Tak a ještě tenhle. No, to je on. Tak, bomba. Ještě nějaký. Se radši kouknu takhle ještě ze strany. Bych pak nerad tady honil šroubky po... Ano, jsem si myslel. Nebo součástky po mapě. A ani nevím, popravdě jsem ještě neskoušel, jak to funguje, když také ztratíte nějaký kousek a nevšimnete si to, dojedete domů a tam zjistíte, že to nemáte. To jsem popravdě by mě zajímalo, jak by je to řešen. A jinak, poslední součástku, co jsem nevěděl, ano, Fuel Strainer, jak mi radil jeden fanoušek, já už jsem si to pak všiml i říkám, ty co já to tam melu za blbost. Tak ona jde umístit a jde umístit také ze zadu. Takže si umístíme. Já se pokusím zase do toho auta nenaprat. Jo a to máme hadičku sem. Ale, ty vado, to je dneska jako telefonní ústředna nebo co? No, už chtějš vyprázdnit všichni. 1, 2, 3, 4 chtějí vyprázdnění týmku, takže to by pak mohly být i nějaký slušný peníze, ono to je 1500, takže nějakých 6000 bych měl mít, to je pěkný. Tak, a já se teda neutáhnu ještě tady tenhle ten hajzel, tady z té strany utáhnu asi, co to je, jo, šroubky. Mně to bylo divný. Tady z té strany utáhnout možná by mohl jít, ale já nemám správný nářadíčko. Zkusíme tento. Ne. Tento. Jo. To je on. Tak, co nám teda chybí dále? Teď už nám chybí jenom převodovka dodělat, takže si dáme tady ten převodník. Nevím, jak by se tomu mělo nadávat správně, ale jako převodník mi přijde jako dobrý slovo. Tak, sem to šoupneme a budem to muset nejdřív tam dát samozřejmě řadičku. Takže řadičku si umístíme.
Tu umístíme tamhle do té díry, tady, takhle. A já vím, že ty tam chceš. No, šup, tak. A je to na těch nejmenších šroubkách by to mělo být. Tak jak to vypadá, když se na to podívám. Takže to hned okoštujem. A ty nejmenší šroubky. To nejsou. Jsou to ty další. Si děláte srandu. To už si zimní děláte kurňa srandu. Jo, to je ono. Tak, pořádně dotáhnout. Ještě toto dotáhnout. A je to. Tak, a teďko, když to máme dotažený, tak já bych si to nejradši zvedl teda na hever, ať to neděláme to, ale my to zvládneme i bez heveru. Takže já to tam také nějakým způsobem budu se snažit. A, to bylo ono. Tak je to tam švihnout. A tady si teda dotáhnout tenhle šroubek. Hej, to si děláte srandu, ne? Co chceš? Ty vado, si dělají prdel, ne? Ne, telefon zahodím. Tak, kde jsem to skončil, jo? Tady u toho. Takže tady si utáhnou tenhle šroubek a pak tady za tou hnací hřídelí levýho kola, tak jsou ještě další, jo? Takže to je dobrý si ohlídat, co já jsem si to minule nevohlídal, vypadávaly mi rychlosti. Já jsem tady něco... A, ah, tady jsem viděl ještě šroubky. To si musíme taky přichytit. Když náhodou při řízení nedostaneme takový jakože volant v ruce. Takže tady si přichytíme ještě tady řízení. Tak, to už bychom měli. A teď si tam dotáhneme ty šroubky. A to jsou... To jsou jaký... Jo, tady ta matička. A pak... Tamhle... A tam by měly být 4, pokud se nemýlím. A koukám ještě. Tady nejsou dotažené šrouby. To je na motor. Dotáhneme. Teď se o to postaráme. A než si ale dotáhneme tohleto, jestli teďko budu hledat. Hledá se šroubek. Počkej, já to zkusím vyřešit trošičku ještě inteligentnější. Pojď sem. Ale želvičko. Jsi nahoře nebo co? A. Ty vado, bude se mnou jezdit? A bude. Konečně. Tak, zkusíme si to trošičku jako zvednout a tam by se pak potom mohli dostat líp. Tak. Zvedáme. Já upřímně, co jsem předtím dělal za vymoženosti s heverem, že jsem si to auto zvedl skoro do výšky těla, jo. Že jsem si to dvouma heverema podpíral a to auto se mi zvedlo úplně komplet, tak to teďko tady šašit nebudem, na to nemáme čas. A... Čas jsou peníze. Jo, takže tam máme jeden. A měl by tam být ještě druhý. Kde je? Nebo ne? Se tam podívám teda takhle. Tady nahoře. Hezky s celým autem. Tamhle. Žeby. Tak se mi třepe motor. Hodně se mi třepe motor. No tak asi ne. Asi je to OK. No tamhle vidím šroubek. Hele, tam ale něco bylo. Nebo to svítilo tohle. Já tam něco vidím, ale
Nejsem si tím jistý. No, budu si myslet, že to tam, že to je OK. Jo, aby uvidíme, ono se to projeví nějakým způsobem. A já jsem vlastně blbej, ty vado, já si můžu to vyzkoušet, jestli to je OK. Gearbox ne, no, nejde na to kliknout, takže by to mělo být OK. Tak, dobře. Co dál, máme tohle, takže můžeme řadit rychlosti. Na řadičce nic není, tam se to jenom navlíká, jo, kdyby náhodou jste se divili. Takže tak. A můžeme řadit rychlosti, takže to je dobře. To je dobře. A co dál bychom měli ještě? Ještě tam máme nějaký věci, jako motorový nebo něco. Jo, tady máme. To je taky důležitá věc, tohleto. Takže to tam rovnou švihnem. Tak. A tu jsou šrouby tady. No by to mělo být trošku jinde ty šrouby, ale tím, že jsme se o to tak hezky opřeli, tak je to tady. Dotáhneme. Tady by měla být taky. Co to je za šroubek? Utažený. Dobře, tak to tam bude muset takhle z vejšky. A ještě tady. Tak, to by měly být všechny. Teď ještě mě napadlo, jo, musíme dotáhnout to na těch hřídelích, nebo ty hřídele. Takže musí vezmeme. Zase vylovíme správný klíček a dotáhne se to. To je nějaký menší. Devítka nějaká. Jo. Tak. Tady. Tady. Tak. Jedna strana, teď ještě druhou. Tak, druhá strana. Ještě tu. Co jsi ty za šroubka? Jo, to jsi ty z tý... Jo, to je dobrý, to je dobrý. To by mělo být OK. To je jenom držáček a s tím to dát dolů nejde. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak. Takže máme přichycený, dá se říct, asi komplet předek. Ještě nemáme vlastně ještě trubky. Na ty nesmíme zapomenout. Takže já si tam také nahážu. A pak už to bude OK. Takže to je dvojka. My chceme jedničku. Jednička, ta by měla jít, pokud si vzpomínám, tak by měla jít. Jo, tady. A si nejsem jistý, jestli ty vedo tady něco utahuje na tady těch chladících. Ale vypadá to, že ne, takže dobrý. Dobrý, máme vyhráno. Další radiátor trojka. Ta by měla jít někam. Tam bude ta spodní. Tahle ta by měla jít někam sem, pokud si vzpomínám matně. Nebo ne? Ej, to bude fejlet. Tak tady ne, tady ne. Tady ne. Ona by měla jít, když si ji takhle otočím, tak by měla jít takhle z toho interkuléru, z toho chladiče. Podíváme se na chladič, jak to vede. Ze spoda, anebo tady ještě z boku by měl být.
Ne, tak z boku není, tak možná úplně ze spoda. Takže ze spoda tím pádem, když si to otočím celý. Jo, počkej, tohle je dvojka. Tak to mi tam nepůjde, dokud tam nedám tohle, že jo? Nebo ne? O, lala. Si zasekáme při instalaci trubek. Tak, momentík. Já tě viděl. Dobrý. Dobrý, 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 jo, a tady přijde tohleto, jasně, to jsem si pak už otočil správně. Tak, takže, teď už to jenom vychytnout. A, tady to někde bylo. Tak, a je to. Se podívám teda, jestli to ještě nějak nemám dotahovat, vypadá to, že ne. Jo, tam jsou jenom ty objímky, takže vlastně to by dotahovat se nemuselo. Tak, já si to tady vyšroubuju, dám tam vodu, zapomněl jsem minule na olej, to jsme měli celkem štěstí, aby se mi to nezadřelo. Takže, olej, brzdové věcičky tam dáme až potom. Takže my tam chceme dát vodu. Takže tam nalijeme vodu, anebo to tam dáme i tohle. Šup, šup, teč. Tak, takže se tam dává vodička. Na stejný způsob se tam dává ta brzdící kapalina a na stejný způsob se tam dává olej. Takže olej vlastně neměříte. Že byste jako si vzali nějakým způsobem tu měrku a koukali na měrku, na vodoznak. Nebo vodoznak, říkám to správně. Budu doufat, že jo. Tak jsem si tady poskácel. Pokácel jsem si tu olejíček. O. Tak. Jako vidíte, že prostě stačí malinko. Co je? Já ti říkám, nateč tam. No tak. Já vím, že jsi šikovný a potečeš. A děláš si ze mě kozy? Já už. Takže tam nalijeme jednu pixličku oleje. A co jsem to chtěl? Zase jsem něco říkal, ale... No, to je jedno. Já furt zapomínám, ty vado, jsem hroznej. Jo, že se stejným, už vím, že se stejným způsobem tam lejou ty další kapaliny, akorát, že ty se lejou do těch víček, co máte vpravo. To si taky ukážeme, to tam rovnou asi taky nalijem. Takže tohle zavřu. A tohle si otevřu. Tohle taky otevřu. A tohle otevřu. Tak. Seberu tohle. A jdeme to tam nalejt. Takže jedna flaška. Proč už netečeš? Haló. Už jsi empty? Jo, empty. Tak dáme do... Dáme do kontejneru. Vezmeme druhou flašku. Už jsi taky empty? No jo, empty. A třetí flašku, kterou jsem myslel, že to teda nalijem a bude to komplet. Koukám, že asi ne. Jo, ale ono se to...
Tak šup. Tak to zkusíme tak z boku. Nic, jo. Tady nic. Tady nic. A tahle ta stačí jenom jako takhle, jo. Takhle trochu, takhle málo. No tak jo, no, tak když vám, když víc nechcete, tak nechcete, takže já to také pozavírám. Tohle pozavírám. Tamhle tu vzadu pozavírám. Tohle utáhnu. Tohle taky. Teď utáhnu, ne, teď vezmu kanďák. Šup. Otevřu ho. Naliju tam všechny benzín, co mám, tím pádem, když náhodou se mi urve nádrž, tak to bude popukání. Tak. Už to tam camráme. Měl by to být asi na čtvrtku nádrže, nebo na půlku nádrže by měl být jeden ten kanistr. Já si ho rovnou vezmu pak sebou do kufru, až pojedeme na tu technickou a tam ho rovnou naplním, ať máme prostě pro jistotu. To je dobrý, když máte prostě jištění takovýhle. Protože nikdy nevíte, co se vám přihodí cestou. Tak, máme plno. Jo, máme plno. Respektive prázdno. Takže já to tady zavřu. Šupito. A? Dobrý. Nechám to tady. Nebo tady radši ne. Ještě do toho pak nacouvám a to by byl průser. Tak. A my máme teda skapali na tak všechno. Mělo by to nastartovat bez vejfuku. Tak uvidíme. Tady už fakt nic nemáme. Jenom rádio, volant. Takže teoreticky, prakticky máme všechno. Jo, takže my to zkusíme natočit. A další díl bychom si to dostrojili a možná bychom vyrazili na tu technickou. Takže. A je to tam, je... Alalala. Takže já si musím zapnout ještě ovladač. A hodit tam sedačku. Sedačku, jednu, takže driver. Driver a volant tam budu muset hodit. Zůstaň stát. Tak. Šup. Hezky si tam přiděláme. S klíčem jsme se zrovna i trefili. Tak, tady je šroubek, já to vím. Tak, a ještě vzadu jsou šroubky dva. Bomba. A kde je ten další? Kde je? Tu je. Ej. Já vím, že tu seš. Tak. Už tu nejseš. A volant jsme to chtěli. Takže volant seberem. Umístíme. Takový šumnej. Šumný volantík. A volantík dáme semka. A to chce ten malinký klíček si, pokud vím. Myslím, že to ale není ten nejmenší. Ano, tím jsme se přesvědčili teďko. Takže zase dohledat, jaký to je. Jaký klíč to je. Jaký klíč to je? Hej, ale teď už mi to přijde zase moc velký, ty klíče. Tu uděláme jednodušejc, sada. Saddam Hussein. Tak. A, takže to byl nějaký větší klíček.
Desítka klíček, dobré vědět. Tak a my si každopádně teďko vezmeme malý šroubovák, protože jak jste slyšeli, tak to jakoby pískalo. A to píská, když máte povolený ten řemen. Takže. Ale. Tak zkusíme to. Proč to nechce nastartovat? To bude kvůli vejfuku asi. Asi možná kvůli vejfuku, protože když nemáte kompletní vejfuk, tak vám to taky chce kolikrát hůř startuje a máte větší spotřebu paliva. Takže to vyzkoušíme. Ej, kam dávám ten vejfuk? Všude možně, jenom ne tam, kam patří. Proč jdu najednou tak pomalu? Nepochopil jsem to. Ani zamák jsem to nepochopil. A kam to bude moc umístit ten vejfuk, jakože. Takto. Jasně. Počítám, že tam, kde máme vývod z vejfuku, ten je teda na druhé straně, tak tam budou i nějaký jako šroubky. Ano, máme je tady, tak šroubovákem to asi dělat nebudem. Ale my jsme si samozřejmě vyndali tu golu. Nebo golu, ono, klíče. A samozřejmě to nebude moc changeovat tak rychlo. Takže my si ji také přitáhneme sem. A je to nějaký klíč. Teď jaký? Jaký klíč by to mohl být? Tak dáme, to už je moc malý tohleto, to už jsou malý klíčky. Takže dáme něco, tamto je zase moc velký, dáme něco většího. To taky není on. Já nechápu, proč to neudělali normálně v klasických jako milimetrových klíčích, jako, protože si myslím, že by bylo jednodušší. Hlavně, to už bych věděl i já, co, jak, kam, kdy, proč. Ještě jeden, tak. Tak. A já to prostě nedotáhnu. Já to nenastartuju, tenhle díl. Já jsem chtěl, aby ten díl byl na pár minut. A prostě já tady budu měnit klíče, jak největší somrák, protože samozřejmě to jinak nejde. Utáhnu šroub na druhé straně, ale šroub, na který čumím, tak neutáhnu. Tak a já budu doufat, že tady u motoru to neupadne, teda u nádrže ten vejfuk neupadne, protože tu nemám jak to přichytit, protože tam nevidím na to místo. Pokud teda vůbec se to má tady někde chytat, nevím, vůbec nevím. Tak zkusíme nalíst. Máme zařazeno za 0, neutrál. Trošku mu přišlápnou. Už běží, jak přede. Přede celkem na houby. Protože tam máme ten řemen. Takže my si tady vezmeme šroubovák. Vlezem si tady z této strany. Jo, ono i vidíte, jak ten řemen jakoby je nakopávaný, jo, jak se prohýbá. Takže my si to tady takhle utentujem. Potřebuju ruku. A rukou na druhou stranu. Jo, ještě furt nakopává, ale takhle už je dobrý, takhle je dobrý. Takže my ho malinku teď na jeden povolíme, se přitáhneme. Jo, a máme dobře, máme natažený dobře řemen, hezky našponovaný, tak jak to má být.
A motor nám krásně přede. Úžasný. Takže autíčko běží. Já si tady pohnu s tím jeřábem dozadu a zkusím schválně malinko se s ním projet. A rovnou ho pak už zaparkujeme do garáže, protože ať nám to tam samozřejmě v zimince neodpočívá v noci. Tak, bomba. A já jsem nad tím přemýšlel, my bychom mohli udělat takové jako takovou fintičku. My když to stihneme dostrojit, tak stihneme odjet i zítra ten závod, protože my bychom mohli jet na ten závod a vlastně tím závodem, jak bychom ho odjeli, tak bychom se dostali do toho města rovnou i na tu technickou. Což není zrovna tak špatný nápad, takže já si vlezu hezky dovnitř, nádhera. Ještě tam nemáme teda ručku. Ej. Jo. A nebrzdí to. Ajajaj. Nechce nám to brzdit. Nevím z jakého důvodu. Teďko asi nemáme něco dotaženo. No, každopádně to byste se podívali v dalším videu, v dalším díle. Proč nám to teda nebrzdí. A rovnou bychom to teda dostavili. Ačkoliv já si myslím, že to bude problém na tom předku, na který teďko nevidíme. No, to je jedno. To se teda uvidí v dalším díle. Já si to tady ještě poklidím na rychlovku, takhle jenom za ty dvířka. Ať mi to někdo nesčouří, když měl jsem tady otevřen věci a vyndan auto celou dobu a nic se nedělo, takže si myslím, že tady se asi nějak moc nekrade. Tohle to nechám tady. Hezky to zavřem. Je. Yeah. Konečně prázdno před garáží. Konečně. Sluníčko se nám vznáší na obloze. Pomalinku nám zapadá. Krásný to den. Já jsem jako lehce spokojený. Mohlo by to být lepší, ale zatím jsem spokojený. Takže, podíváme se ještě rychle na tu trať. Takže my bydlíme vlastně tady, kde mám teď ten bod. Takže bychom museli dojet sem a tady odsud bychom jeli ten závod. Jo? Já teda nevím vůbec to. Od 10 do 18 by to mělo být. Jo, od 10 do 18. Takže teoreticky tady nejsou, jo, tady jsou hodiny. Takže máme na to nějakých 14 hodin, než bude závod. Takže asi tak. Každopádně, já se s váma dneska loučím. Samozřejmě ukončíme to zase na záchodě, jak jinak. Tak, zavíráme hezky. A já se s váma dneska loučím. Doufám, že se vám video líbilo. Lajkujte, komentujte, sdílejte a čau čau.